Marian Kovář, během dvou dnů už třetí nová tvář v kádru FC Vysočina. Mariane, jak se to tvé hostování zrodilo? Kdy jsi se dozvěděl o zájmu FC Vysočina? Já jsem se dozvěděl o zájmu FC Vysočina včera, vlastně bylo to narychlo, dozvěděl jsem se to od pana Doležela, co pracuje v FK Blnec, a určitě jsem s ním souhlasil, je to pro mě výzva. Jihlava teď má špatnou formu a chci pomoct vzhůru. Ty jsi měl vynikající období na Slovácku, zaujal si celou řadu klubů, výsledkem byl přestup do Jablonce, ale ty stále ještě na prvoligový start v Jablonci čekáš. Co bylo problémem? Ty se zranil. Problémem bylo zranění, no, na které mi nedošli ve Slovácku, došel mi na to až doktor v Jablonci poslal na magnetickou rezonanci a tam mi ukázala, že nemám vazy v kotníku, tak jsem šel na operaci a půl roku jsem vlastně nehrál. No. A ty jsi na jaře začal hrát juniorskou ligu, ale až teď na podzim to vypadá, že se dostávají do formy. V juniorské lize si střelil 6 branek. Tam jsem střelil 6 branek, 6 utkání, ale to je úplně něco jiného, juniorská liga, tak proto jsem to vyměnil tady za Jihlavu. Byla možnost buď zůstat nebo jít do Jihlavy a určitě tady tenhle mužský fotbal, liga, to je něco jiného než juniorská. Jsou v kádru Jihlavy nějaké známé tváře, s nimi se spotkal během své kariéry? Určitě, nebo... pár kluků znám, těch mladších, pár starších znám z televize, takže určitě. Na jakých postech jsi využitelný? Ty nejsi jenom klasický útočník? To nejsem, já jsem v křídlo, podhroťák, útočník, to je jedno, nevadí mi. Se ti v jihlavských barvách daří a třeba ať už nastoupí český proti českým Budějovicím. Dobře, děkuji.